Čau, vítám vás na kanále Pokémex Pro a dneska si otevřeme tuto Crown Zenith tinku. Si tady vemu nůžky a jdeme to rozbalit. No, tady. Jo, je to. Takže už tady mám tuhle tinku a jdeme si ji otevřít. Máme tam promo Moltres, který je hodně hezký. Posuďte sami. Vypadá to, že i stav je dobrý, takže dám si to do obalu. Je tam teda 5 Pokémon Crown Zenith balíčku. Takže a Crown Zenithy mají nejlepší pravděpodobnost na to, že tam něco padne. Takže tak to je docela jako takhle vystlaný. Dobrý. Teda, tady takový velký box a potom to můžu udělat do maličké krabičky. Takže máme tady 5 balíčků. A začneme tímhletím. Crown Zenithy se dneska už poměrně prodávají draze, protože jak to je? Já jsem Crown Zenith tak dlouho neotevíral. To je takhle, jo. Aha, to je jinak. Tady máte kódiček. 1, 2, 3, 4. Jo, dobrý, nespletl jsem to. Zelená energie, Lost Vacuum, Trainer Electric, Ultra Bar, Pokéball, Corphish, Oddish, Seal, Kricketot, Gambush a Vulcanine. Holo ale, takže dobrý. Chtěl bych tady tu chtěl bych tady tu, jak se to jmenuje, Giratínu V. Tady máme další balíček. Hero, to musí nám nechce, hele. Tam by se něco mohlo skrývat. Tady máte kódiček. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak dělám to správně. Hele, kdyby tam padla ta Giratina, hele, ohnivá energie, Great Ball, Bisharp, Larvesta, Pevný pad, Wilmer, Pokéball, Corphish, Mew. No, hezká karta. Ty vogo, nádherná. To dáme dost, ještě Mew, že jo, je to. Takže to je plusové bodíky. Centering vypadá dobře. No, trošku. Mew, prostě. Dobrý. Tak jdeme dál. To sklidím. Jsem zapomněl, že tady jsou vlastně ty Galarian. Vlastně to je ten Galarian je taky, že jo, ten Moltres. Takže
Máte kódíček. 1, 2, 3, 4. Energie, Leiron, Trenér, Gloom, Snorund, Rokrav, teď nevím, jestli jsem vzal 2, no to je Tangela, Baltoj, Galerian, jo. A pozor, double hit, no tak to jo. Hele, no tak to je nádherný, trainer ještě, takový nádherný stav, tak to je dobrý. A ještě pořád nám zbývají 2 balíčky, takže zatím vlastně z každého balíčka jako hit. A Kyogre, jako hezký. Teda na začátku nebyl hit, ano. Překlepsem se. Takže takovéhle 2 krásné kartičky. Hezký. Tak jdeme dál. Dáme tady další Crown Zenith. Tady máte kódíček. Počkej, já jsem neudělal to. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Teď by to mělo být dobře, pokud se nemýlím. Není to dobře. Tak dobře, je tady Holomňu, OK. Bylo tady něco, nebo? Tak tady jsem to trošku podělal. Ale hele, Mňu. Ten se bere. No, ten je krásný. Toho dokonce možná, no, toho dám i do obalu, protože jako Mewtwo. Ach jo, teď jsem dala. A máme tady poslední Crown Zenith balíček. Jdeme ho otevřít. Tady máte kódíček. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Energie voda, Trainer, Carvivine, Rare Candy, Skrelp, Helioptile, Wooloo, Shinex, Penchamp. A teď ti říkám, že tam bude ta Giratina. Sizer. Ani ne holo. No nic, tak já se s váma loučím a těším se na další video. Takže ještě si projedeme rychle ty hitíky. A Mňu. A Moltres. Takže čau, já se s váma loučím. No, ahoj, já se s váma loučím a čau.